2-2 to bylo, ne 2-1. 2-1. Ten gol byl z offsideu, 2-1. Já se nebavím o tom, že to byl fotbal nahoru a dolů. Proč mi dáváte takové otázky? Gole platí a je to pokutový kov pro Slávy. Rozhodčí si z nás udělal Sparta jenom remizovala po dalším bláznivém dramatu. Slávii spražil v závěru nečekaný gól Opavy, která hrála drtivou většinu zápasu v deseti, a tak by se mohla nejvíc smát Plzeň, která zvítězila v Příbrami, jenže taky ve Štruncových sadech je ze začátku sezóny dusno. Dobrý den u nového e-sport podcastu, ve kterém tu dnes vítám redaktory deníku Sport Kubu Konečného. Ahoj Kubo. Ahoj. A Honzu Vacka. Ahoj Honzo. Ahoj, dobrý den. Společně se podíváme hlavně právě na západ Čech, kde řeší možná jedno z největších dilemat v klubové historii, jestli zůstat s Pavlem Vrbou nebo bez něj. Kromě takového plzeňského with or without you, ale obsáhneme taky situaci se spartianskými stopery a zhodnotíme si působení trenéra Václava Jílka po prvních 10 zápasech. Teď už ale k Plzni, ta vyhrála v Příbrami 2-1 a vyhrabala se z nejhoršího. Svědčil podle tebe, Kubo, výkon o tom, že se Viktoria zvedá i herně? Tak byl bych opatrný v tomhle soudu, protože uznávám, že vítězství Plzně v Příbrami bylo zasloužené, zejména díky výkonu v druhém poločase, kdy měla Plzeň minimálně 3 100% šance a paradoxně ten vítězný gol dala dost po takové šťastné tyči. Ale ten v prvním poločase zase tak dobře nehrála, ona hlavně potřebuje potvrdit ten nárůst té výkonnosti ve 3, 4 zápasech za sebou, abychom mohli říct, že je z toho nejhoršího venku. Každopádně asi šlo, na tom se shodneme, o jeden z nejlepších výkonů venku za poslední jako dlouhou dobu. Tak když to srovnáme se zápasy na Bohemce a zejména v Teplicích, tak určitě. Řekl bych, že v Liberci taky podala velmi dobrý výkon, ale na to už se trošku zapomíná, na to už trošku sedá prach. Poměrně zásadní roli teď hraje v týmu Aleš Čermák, který je asi zatím v nejlepší formě své kariéry. Dokazuje i ta kvalifikace o evropské poháry, že právě on a Michal Krmenčík jsou teď pro Viktorku nepostradatelní, Honzo. Nevím, jestli nepostradatelný v případě Aleše Čermáka. Aleš Čermák má velice dobrý začátek sezony, velice produktivní, byť měl zdravotní problémy. Já si myslím, že obecně jako nejde pochybovat o schopnostech Aleše Čermáka, že to je výborný fotbalista, tvořivý, to víme. Mě třeba u něj víc chybí, jako ještě, aby to ukázal v těch těžších zápasech, kde se Sláví, se Spartou, byť se Spartou pro ofenzivního hráče se můžeme bavit, to je vlastně ještě těžký zápas. Ale prostě jako těch, aby prošel těma většíma zkouškama, ale já si myslím, že Aleš Čermák jako roste a čím dá víc jakoby ten jeho vliv sílí na to mužstvo a je znát, když není k dispozici. No. I reprezentační trenér Jaroslav Šilhavý říkal, že Čermáka zvažoval právě do národního týmu. Našli Češi možná konečně do budoucna svou jako desítku na hřiště? Tak vzhledem k tomu, že ho nenominoval, tak zatím nenašli. Samozřejmě, ale jakoby, myslím tím... Já bych byl hrozně opatrný, Aleš Čermák je skutečně šikovný hráč s nějakým potenciálem, nicméně už je mu 24 let a on potřebuje tu svou výkonnost zafixovat na nějakém bodě, pokud možno co nejvyšším, a držet jí tam třeba aspoň 2 měsíce v kuse, což se mu i vinou zdravotních problémů v Plzni zatím ještě nepodařilo. Jak se vlastně Čermák dokázal vypracovat z hráče, který byl, jako řekněme, dlouho nevýrazný ve Spartě, pak málem uhořel při autonehodě, když řídil opilý, až dnes do pozice vlastně klíčového záložníka Plzně? No, tak jako ve Spartě si vyhodnotili, že to není, že to na Spartu dlouhodobě není, a i v Plzni musel dlouho přesvědčovat. Vlastně přesvědčuje do dneška, jestli to je úplně na ten top level české ligy, kdy ten tým chce hrát jak o titul, tak hrát dobře v Evropě. Získal určitě nějaké zkušenosti, nějakou sebedůvěru. Tam on, stejně jako jiní mladí hráči v Plzni, to má těžké s trenérem Pavlem Vrbou, protože Pavel Vrba radši sází na hráče na zkušenější, na ty, které má prověřené, kteří s ním prošli spoustu těch těžkých bitev, což Aleš Čermák třeba není, a proto třeba v té minulé sezóně s ním šíboval i trošku jakoby podivně. Ale jak říkám, pokud bude zdravý a pokud tu svoji výkonnost ustálí, tak má šanci vyrůst ve skutečně zajímavého hráče. Honzo, čekal si vlastně, že Čermák dokáže takto relativně zatím, už to vlastně bylo i minulou sezónu před tím zraněním, řekněme, ustálit trošku tu výkonnost a že vlastně vyroste přece jenom do takového hráče, když se člověk vlastně podívá na ty jeho peripetie? Nečekal, ani bych to úplně nestavil do nějaký rovně s těma peripetiema nebo s tou jednou vlastně, co se mu stalo. Já jsem to nečekal, já jsem si myslel, že Aleš Čermák se v Plzni neprosadí výrazněji. A furt si ještě myslím, že ještě pořád z pohledu třeba Plzně on neodvádí to,
proč do Plzně přišel, co třeba od něj Viktorka očekává. Myslím si, že ještě pořád, jak říkal Kuba, ještě pořád může být lepší, ale já se přiznám, já jsem čekal, že se v Plzni neprosadí de facto vůbec, takže z mýho pohledu už teď jako předčil očekávání. Nehrozí teď podle tebe, Kubo, Plzni ještě pořád nějaké odchody opor? Dlouhodobě se spekuluje o Michailu Krmenčíkovi, navíc se Viktorka musí obejít bez pohárů a tím pádem vlastně i takového dalšího výdělku velkého. Tak opor. Je otázka, kolik Plzeň má v současném kádru nebo v současné základní 11 hráčů, které můžeme nazvat oporami. V první řadě by šlo asi o Michala Krmenčíka, u něj ten odchod nepředpokládám, navíc by se musel realizovat dnes, nejpozději zítra, kdy podle mě končí ve většině vyspělých soutěží, respektive končí u závěrka soupisek pro soutěže UEFA a předpokládám, že takový hráč by odcházel jenom do týmu, který bude hrát buď Ligu mistrů nebo Evropskou ligu. A jinak prostě neočekávám nějaký zásadní odchod. Jediný vlastně odchod, co Plzeň realizovala, je odchod Lukáše Provada do Slávie, který mě teda osobně velmi překvapil a je vidět, že Plzeň skutečně hledá nějaké finanční zdroje, protože pokud posiluje přímou konkurenci zajímavým mladým hráčem, tak je vidět, že skutečně jako počítají každou korunu. Vnímáš to taky takhle, Honzo, že Plzeň teď vlastně bude potřebovat zpeněžit ještě další hráče a že třeba i ty odchody se nějakých můžeme dočkat v zimě, včetně toho, že se dokončí ta dlouhodobá sága s odchodem či neodchodem Michaela Krmenčíka? Může to tak být, na druhou stranu si myslím, že Michal Krmenčíko je jenom v případě, že opravdu přijde nabídka, která bude pro Plzeň adekvátní. Že Plzeň není, podle mě, ještě teď není v situaci, že by musela prodávat Michala Krmenčíka za každou cenu pod cenou. Samozřejmě Plzeň má nějaký náklady na provoz, na druhou stranu minulou sezonu měla velice úspěšnou, co se týče finanční stránky z Evropy. A Adolf Šádek je dobrý hospodář. On jako funguje trošku jinak než Sparta nebo Slávie. On myslí trošku na budoucnost. On, můžeme si, ani tolik hráčů nekoupil za takový peníze, souhrnem na to, kolik Plzeň vydělává, takže já si myslím, že Plzeň jako nedře jako trup lodi s tím, že by neměla peníze, že by musela nutně Michala Krmenčíka. Samozřejmě pokud by se opakovalo třeba za rok, že by opět nepostupoval do Evropy, tak pak už by to mohl být problém, ale jinak si myslím, že Plzeň určitě není jako v situaci, kdyby musela nutně jako hledat zdroje. Ale souhlasím s Kubou, že mě tady v tom kontextu hodně překvapuje, že vlastně se zbavuje Lukáše Provoda místo, aby si ho v zimě stáhla, dva roky s ním pracovala a pak ho třeba zpeněžila ještě výrazně líp než do Slávie, kde ta cena má být nějakých 20 milionů. To si myslím, že jako není adekvátní. Výstupy Pavla Vrby proti médiím v poslední době, hlavně proti deníku Sport, už jsou takový jako evergreen, i když ne úplně milý, ale ty jsi teď, Kubo, napsal zajímavý blog o tom, že se způsob toho jeho útoku tentokrát dost změnil, teď už se stěžoval taky na náročný program, což dřív nedělal. Svědčí to spíš o tom, že si teď není úplně jistý tou pozicí uvnitř klubu, nebo už taky o nějaké určité jako ztrátě soudnosti podle tebe? No tak já bych to rozdělil, v první řadě bych řekl, že Pavel Vrba mě v Příbrami strašně zklamal a jako nesklamal mě vůbec tím, že zautočil znova na deník Sport a řekl, že se na naše otázky už nebude odpovídat, že se s námi nebude bavit. To je úplně v pohodě, na to má právo, i když to podle mě není profesionální, ale s tím nemám problém. Ale zarazilo mě potom to, co začal rozvíjet dál tu myšlenku, že vlastně se začal obhajovat ten špatný vstup do sezóny náročným programem, který nakonec nazval dokonce smrtelným. Ten náročný program se týkal vlastně 4 týdnů, kdy skutečně ten tým jel v režimu středa, neděle, ale ty zápasy, pokud pomineme zápasy s Olympiakosem, tak tam nebyly zásadně těžcí soupeři, jak Antwerpy, tak v domácí soutěži, to byly všechno soupeři, se kterými si Plzeň měla poradit, zvlášť když trenér Vrba řekl, že má momentálně nejsilnější kádr, co kdy v Plzni měl k dispozici. A tohle jako bejt funkcionářem Plzně, tak tohle by mě vadilo mnohem víc, než to, že štěká na nějaké novináře, to je jeho věc. V zápase jsme byli taky svědky poněkud jako bizarní scénky na proslulém příbramském balkonu, kdy si ve chvíli, kdy Plzeň pořád nemohla najít cestu ke gólu, Adolf Šádek rozjařeně ťukal pěstmi a skleničkou vína s Jaroslavem Starkou. Honzo, jak jsi tu chvíli, tu situaci vnímal? Pobaveně, mě to pobavilo. Vím, že třeba na Twitteru to vzbudilo velký ohlas. Já bych zatím nehledal, samozřejmě ono to navenek nepůsobí vůbec dobře, to je jasný. Na druhou stranu, já bych zatím nehledal nic, pokud bychom se měli bavit o nějakých dohodách nebo něčím, tak oba jsou natolik protřelí a zkušený, že by nevlezli na balkon, prostě vyřešili by to úplně jiným způsobem. Takže z mého pohledu jako
to je vlastně nafouknutá bublina, ale naprosto jako jsem, nebo z mého pohledu to jako není úplně ideální. Na druhou stranu nemůžeme zase žít jako v představě, že ty funkcionáři se spolu jako neznají a nebaví se spolu. To jsou v mnoha případech jako kamarádi a ty kamarádci stejně třeba fungují jako na bázi funkcionářů prostě Sparty a Plzně. Jo, jako je prostě potřeba to oddělit. Ty lidi se potkávají roky dlouhodobě, takže by bylo asi zvláštní, kdyby se spolu nebavili. Samozřejmě v kontextu toho utkání to možná nevypadá úplně dobře, ale já bych zatím jako, nebo věřím, že není potřeba zatím hledat něco jako víc. No. Adolf Šádek je právě každopádně jedním z hlavních protagonistů současné reprezentační přestávky v českém fotbale. Jak se teď Plzeň bude rozhodovat ohledně budoucnosti Pavla Vrby? Mění na tom názoru něco ty dvě poslední výhry? Já si myslím, že zásadně už po tom vyřazení s Antwerpami bylo jakoby neoficiálně řečeno, že pokud by ta zaváhání se měla dále hromadit, že by v Plzni sáhli ke změně trenéra, následně došlo k remíze v Teplicích, což vlastně by teda vedlo k tomu, že by třeba mohl být trenér odvolán, on to ještě ustál. Následovali dvě vítězství. Já si myslím, že v tuhle chvíli je situace v Plzni taková, že k výměně trenéra sahat nebudou. Když se zeptám vás obou, kluci, myslíte si, že Pavel Vrba pořád ještě může Plzeň dovést k úspěšné přestavbě a letos nebo za rok i k titulu, nebo by Plzeň měla dát důvěru někomu jinému? Když budu mluvit za sebe, tak já si myslím, že ne. Že nemůže dovést ten tým k úspěšným přestavbě a já si myslím, že ho ani nedovede. Já trošku budu mít jiný názor, než měl Kuba. Podle mě v Plzni teď to není o výsledcích. Já si myslím, že je úplně jedno, jestli Plzeň v Příbrami vyhrává nebo prohrává nebo remizová. Vlastně jsou zprávy poměrně jasný, že Adolf Šádek jedná s potenciálním nástupcem a Adolf Šádek by nestrácel čas jen tak, jako aby s někým jednal a přitom nebyl přesvědčený, co chce udělat. Tam si myslím, že největší problém je způsob, jakým ukončit spolupráci s Pavlem Vrbou. Je tam nějaká výstupní klauzule. Fanoušci samozřejmě není to jednoduchý, ale já si myslím, že v tuto chvíli už to není úplně jako o výsledcích. Myslím si, že Adolf Šádek je rozhodnutý a jenom otázka, jak ten proces teď bude realizován. Ještě než se dostaneme přesně k tady této otázce, tak se zeptám i tebe, Kubo, jestli si myslíš, že by Pavel Vrba měl... Myslel jsem si to do toho zápasu v Příbrami. Tam jako... Potom, opravdu, co, jako tě to tak jako nalomilo? No, jako tam bylo několik situací. Za prvý skončil zápas, fanoušci trenéra vyvolali, takže se šel s nima podělit o radost vítězství společně s hráči, což obvykle nedělá, teďka to udělal po druhý za sebou. Celý ten výjezd sledoval vlastně Adolf Šádek přes celý hřiště s tím, že čekal na trenéra Vrbu, až k němu přijde, aby si jakoby plácli. To plácnutí vypadalo skoro jako, že dal trenér panu Šádkovi facku. Vlastně bylo to hrozně chladný, bylo vidět, že prostě že ten feeling mezi těma dvouma lidma už není skoro žádný. Pan Vrba, i když vyhráli, tak tam chodil jak lev v kleci mixzónou a prostě je vidět, že už tu hlavu nemá nastavenou na pozitivní vlnu. A vůbec ty vztahy v tom klubu jsou tak podle mě narušený, že to je jakoby nastavovaná kaše, že to nemá prostě cenu dál nějak ani z jedné strany hrotit. Myslíš si, že to způsobilo hlavně tyto vyjednávání Plzně? No, myslím si, že jo. Je taky jako Pavel Vrba je jako skoro každý úspěšný trenér extrémně ješitný. On už to bylo vidět vlastně v minulé sezóně, kdy se spekulovalo jeho odvolání během toho podzimu. A tam si vlastně zachránil krk tím šťastným vítězstvím na hřišti CSKA Moskva, které posléze vedlo k postupu do jarní části Evropské ligy. A on to prostě, i když nemusel, tak to zmínil potom v dokumentu pro O2TV, že vlastně tam mu hrozilo odvolání a ono to prostě v něm je. Potom to zmínil ještě minimálně jednou nebo dvakrát na nějaké tiskové konferenci, respektive na tiskových konferencích to potom zmiňoval na začátku této sezony skoro po každé jakoby v žertu, pokud mě vyhodí nebo pokud mě nevyhodí, jako čili prostě on to bere jako obrovskou křivdu, že se vůbec začalo, nebo že vedení vůbec jakoby uvažovalo o tom, že by ho vyhodilo a ty vztahy jsou tam jakoby velmi špatný a jako minimálně na konci této sezóny určitě dojde jako ke změně. Dokážu si představit, že by trenér Vrba nebo vedení přišlo s tím, že by tady ta spolupráce měla pokračovat dál. Honza už to tady nakousl. Minulý týden deník Sport přišel s informací, že se Plzeň právě poohlíží na Slovensku po Adriánu Gulovi. Jak vážný je zájem Viktorky? Je to vlastně tedy jenom ta pojišťovací strategie určitá, nebo je Šádek a vedení rozhodnuto o té změně? No tak jako Adrián Gula je jeden další z řady
Plzeň kontaktovala. Kdo jsou ti další? Už jsme psali o tom, že se uvažovalo o Zdeňkovi Psotkovi, o Martinovi Ševelovi, o Karlovi Jarolímovi, o Karlovi Krejči. Těch jmen je celá řada, které vedení Plzně, ať už přímo, nebo spíš prostřednictvím zprostředkovatelů, jakoby nějakým způsobem oslovuje. Nicméně Adrián Gula je určitě na tom seznamu hodně vysoko, podle mě asi nejvíc v tuhle chvíli. Tam je jiný problém, oni vedení Plzně obecně nechce vykupovat trenéra, jako protože to už udělalo v minulosti minimálně v případě Miroslava Koupka, takže to je jedna jakoby z věcí, která to může zhatit. Druhá věc je, že Adrián Gula má teďka je vázaný u slovenské 21, kterou čeká minimálně v pátek zápas, čili by se tomu týmu mohl připojit až další týden, ale já si myslím také, abych to zkrátil, myslím si, že k té změně, kdyby k ní mělo dojít, tak k ní dojde nejpozději z dneska, takže si myslím, že k ní nedojde v té reprezentační přestávce, že Plzeň v tomto modelu bude pokračovat dál, jak dlouho to uvidíme. Měla by Plzeň k té změně sáhnout co nejdřív podle tebe? Měla, ale ono to není jednoduché, jako zkusme se vžít jako do pozice Adolfa Šátka. Pokud vezmeme třeba to, že on opravdu došel rozhodnutí, že by chtěl udělat trenérskou změnu, tak on tam má trenéra, který má výstupní klauzulu 6 milionů korun. Což, jak Kuba správně říkal, on nechce platit za trenéry, jdou nějaký zprávy, že s Janem Kováčikem, vlastně šéfem Slovenského svazu, už se nějakým způsobem předdomluvil, z jakých podmínek, asi férových pro obě strany, by byl schopný Adriana Gulu vyvázat, ale je tam dalších 6 milionů pro trenéra Vrbu. A Kuba už mluvil o těch chladných vztazích mezi nima a v tu chvíli nechcete někomu dávat 6 milionů samozřejmě, že jo, to jako není ideální. A druhá věc je, že se směrem k fanouškům, ono je velký rozdíl, když se řekne, trenér Vrba končí po dohodě a my odváme trenéra Vrbu. A Pavel Vrba není hloupej, to rozhodně ne, takže on moc dobře ví, toto cítí tady tu situaci, i proto šel děkovat fanoušku minulý zápas, teď v Příbrami, on přesně jako ví, co se děje a pro Adolfa Šátka je tady to podle mě strašně těžký. Na druhou stranu Adrián Gula není typ trenéra, který by byl jako se s někým jako bavil o nějakým angažmá, ale zároveň vlastně by to bylo takový jako, že no, jednou možná časem výhodově. Jo, tak si myslím, že s člověkem typu Adrián Gula se ani nedá moc jednat. Tam, pokud ty jednání byly, jakože mám informace, že byly, tak si nedou představit, že by to byly nějaké jako jednání s tím, že možná někdy v zimě bychom to udělali. To si nemyslím, ale podle mě Adolf Šáde teď má velký problém s tím, že hledá ten způsob, jak to jakoby vlastně ukončit. Takže čeká v podstatě na to, až Plzeň třeba někde ztratí a potom do toho sekne. Nemyslím si, že to je o tom. Myslím si, že se snaží ještě furt třeba s Pavlem Vrbou. Mluví se o tom, že Pavel Vrba má nějakou nabídku z Arábie, relativně lukrativní. Myslím si, že se furt ještě bude snažit s Pavlem Vrbou nějakým způsobem domluvit. Pokud se tak nestane, tak si dovedu představit, že asi logicky by čekal na nějaký klopítnutí a pak by do toho říznul můj názor. Kdyby teď Vrba na nějakou lukrativní nabídku ze zahraničí? Tak byla by to pro obě strany úplně ideální východisko jako v této situaci vlastně jediný možný, jako nic jiného si nedokážu představit. Já nevím, co to je lukrativní nabídka pro něj. Jako jo, jestli by ho třeba právě Perský záliv nebo ten arabský svět vůbec třeba lákal, vzhledem k tomu, že vlastně on neumí anglicky, že jo, tak já nevím, jak by tam jakoby existoval. A mluvilo se třeba i o Legii Varšava, nebo respektive naši polští kolegové rozjížděli něco, ta by mu se dělala samozřejmě mnohem víc, ale jako jedno je jistý, Pavel Vrba z Plzně neodejde bez boje. A je to taková zvláštní situace, ale zdá se vlastně, teď tím spíš, že Slávia ztratila v Opavě, Plzeň ztrácí jenom 3 body a už to nějak na tom hřišti vypadá lehce líp, že pořád je ten spor mezi vedením a Pavlem Vrbou spíš jako osobního než sportovního rázu. Vnímáš to takhle? Tak jako Plzeň přes to, že vypadla z Evropy, tak ona na tom není sportovně vyloženě jako špatně, což třeba ukázal ten zápas Příbrami. A ten tým není špatný, není na odpis, ale je potřeba s tím týmem nějakým způsobem pracovat, nějak ho dál přetvářet. A je otázka, jestli Pavel Vrba tady v tom nastavení se šéfem, tady v tom nastavení, jako jestli to vůbec má smysl. Jak řekl Kuba, to řekl úplně přesně, to jako dřív nebo později to jako půjde definitivně do kopru, to nemůže vydržet. Tak je otázka, jestli věřit, že se ty stavy nějak srovnají, což je těžko představit, jak by se to mohlo povést, anebo opravdu udělat tu změnu, vsadit na jiného trenéra a využít toho, že ten tým je furt dobrý a pracovat prostě s tím trenérem na nějaký jako obměně toho kádru nebo nějaký dokončení té přestavby, aby se Plzeň dál udržela jako nahoře. Ale i s Pavlem Vrbou si jdu představit, že Plzeň bude hrát nahoře, protože Pavel Vrba je dobrý trenér a myslím si, že s hráčema má ještě furt dobrý vztahy.
a že to jako fungovat může. Otázka je nějaký výhled třeba další sezónu, nebo kdy zase Plzeň bude potřeba do poháru, tak to je otázka pak. No, no je, tohle je trošku taková pastička, do které Plzeň spadla vlastně už i tu minulou sezónu, jo? Že jako samozřejmě ten bodový rozdíl mezi Sláví a ní nebyl nikdy nějak extrémně velký, teda chvíli byl, ale prostě vlastně Plzeň dýchala Slávy na krk až vlastně do předposledního kola, tak ale myslím si, že ten výkonnostní rozdíl byl obrovský už v minulý sezóně a že to pokračuje i tuhletu sezónu, že to je to, co jakoby ty šéfy Plzně straší, jo, protože jako dobrý Slávy vede jenom o 3 body, ale na druhou stranu ztratila 2 body v Karviní, kde prostě měla 10 šancí, včetně penalty, a ztratila včera 2 body svojí vlastní, vyloženě vlastní hloupostí. Jako jo, čili a jinak ty zápasy zvládá mnohem přesvědčivějíc než Plzeň. Takže myslím, že z tohohle mají ty šéfové Plzně strach. Dlouho právě Plzeň hledala nějakou adekvátní náhradu za Pavla Vrbu, ale vždycky se zdálo, že opravdu tu nejlepší možností je jenom on. Teď se vlastně do velké míry obměnila ta generace, jsou tam mladí hráči, a zdá se, že z toho týmu by se dalo vykřesat ještě víc, než co momentálně ukazuje, alespoň tedy podle toho určitého hráčského potenciálu v tom kádru. Je teď vedení přesvědčeno právě o některém z těch možných trenérů, že by mohlo odvést ještě lepší práci než právě Pavel Vrba? To znamená, jestli by i podle tebe Adrián Kula byl lepší variantou momentálně sportovní na ten post? Pokud je o vedení Plzně, Adel Šádek nestrácí čas, jako ten nedělá zbytečný kroky, takže pokud on začal jednat s Adrianem Gulou, tak si myslí, že s Adrianem Gulou by to bylo lepší. A co ty? Je to strašně těžký říct, protože by to byl takový náraz podle mě dvou světů. Adrián Gula, jakkoliv je úspěšný a kvalitní trenér, tak má svoji hlavu. A údajně ji jako už trošku ukázal i v těch jednáních z Plzní, kde jako tu spolupráci podmiňoval jako nějakou smlouvou prostě s tak jako výhodně nastavenou, aby opravdu měl klid na práci, aby ho nemohli za půl roku vyhodit víceméně beztrestně, takže a údajně měl být v těch jednáních jako docela jako neoblomný. Takže on taky jako má svoji hlavu. Čistě trenérsky Adrián Gula by určitě neměl vůbec žádný problém spolehat na mladý hráče a stavět to na nich. Jo. Další věc je, do jaký míry by je na to Plzeň připravená, do jaký míry ty malí hráče má. Ona je má, Herz, Janošek, Bucha, to jsou zajímaví hráči, kteří by právě pod Adrián Gulou mohli růst, ale obecně já v tom trošku cítím z pohledu Adolfa Šátka jako snahu o změnu. Jo, už jako vlastně začalo to koncem Františka Myslivečka, že on možná trošku cítí, že hlavně ve Slávii, možná trošku ve Spartě, prostě jsou mladší lidi, kteří mají větší drive a že ta plzeňská už jako stárnoucí garnitura, že už možná třeba trošku nestíhá. Já si myslím, že František Mysleveček byl první krok, kdy byl následovat další a logicky se nabízí, že přijde prostě mladý nebo mladší hladový trenér, což je Adrián Gula, no, ale jestli to bude fungovat, to je strašně těžký říct. Mně to teda k sobě vůbec nepasuje. Jako Adrián Gula a Plzeň jsou podle mě naprosto dvě nekompatibilní složky, které nemůžou ať už krátkodobě nebo dlouhodobě spolu vůbec fungovat, jo, protože Adrián Gula je typ vědátorského trenéra, který prostě lpí na moderních technologiích, na detailech, když to v Plzni je to nastavený pořád tak, že tam se ten fotbal dělá jakoby selským rozumem. A oldschoolově? Přesně tak, oldschoolově, oblíbený termín teďka. A tam jako hlavně Adrián Gula potřebuje spoustu času. Jako v Žilině toho času dostal spoustu, tam vlastně minimálně první sezónu hráli pomalu o sestup. Jako, a já, jako v Plzni nedostane tolik času, v Plzni musí zabrat okamžitě. Kdyby přišel po Pavlovi Vrbovi, tak by to měl hrozně těžký u fanoušků. A měl by to hrozně těžký u staršího jádra, který pořád řídí tu kabinu samozřejmě. A jako nedokážu si to představit, já tomu nerozumím osobně. Jo. Pokud Plzeň se rozhodne jít cestou, že bude vykupovat trenéra, tak podle jako za mě měla vykoupit Petra Radu, který za Blonce, který by v téhle situaci pomohl určitě mnohem víc a věřil bych tomu mnohem víc než Adrián Gula. Vnímáš to ale taky tak, že se Plzeň snaží jít tou cestou určité jako obměny generací i v tom vedení toho klubu? Jo, to měl Honza dobrý postřeh, to určitě, já jsem nad tím přemýšlel, tam prostě zlatá éra Plzně trvá už nějakých 10 let a samozřejmě všichni ty lidi, co se na ní podělili, už jsou o 10 let starší, jo, už všechno spolu prožili, už jsou ty vztahy unavený, už ty lidi nemají samozřejmě taky takovou energii, to je samozřejmě pravda, že je dobrý jako by to nějakým způsobem osvěžovat, ale na druhou stranu jako zas podle mě to nemůže jít z čehý dohod, jako jo, což by tohle podle mě přesně bylo, pokud by vlastně teďka se Plzeň rozhodla jít cestou Adriána Guly, tak je to prostě něco, co
oni tam nezažili ještě v tom klubu nikdo jako takovýho typ trenéra, jako, a podle mě na to nejsou ani hráči, ani vedení prostě nastavení, jako, no, a, ale uvidíme. Teď, když skončil vlastně František Mysliveček, už je to pár týdnů, co tam skončil, víme něco trošku jako víc o tom, co vlastně vedlo Plzeň k té výměně na tomto postu a tomu, že dává větší prostor právě Zdeňku Psotkovi, jenom čistě kromě teda těch osobních důvodů. Můžeme spekulovat, no. Jdou nějaký zprávy, že se František Mysliveček úplně nepohodl se Zdeňkem Psotkou a když Adolf Šádek to měl rozseknout, tak to rozsekl tak, že se rozloučil s Františkem Mysliveckem. Pro mě třeba osobně, a Kuba o tom určitě bude víc, je jako pozice Zdeňka Psotky jako poměrně zajímavá, protože pardon, on vlastně povýšil, že jo, do role sportovního ředitele, přesto to navenek se tváří, takže víceméně ovšem rozhoduje Adolf Šádek a všechno řeší Adolf Šádek. Takže vlastně jaká je náplň Zdeňka Psotky, jestli opravdu je pro Plzeň varianta, že by tým převzal jako trenér, což by podle mě bylo chyba. Nemyslím si, že Zdeněk Psotka je, kdo ví, jak kvalitní trenér. Takže vlastně, a pokud by přišel Adrián Gula, tak úplně si nemyslím, že by pro ně Zdeněk Psotka byl nějaká autorita. Takže pro mě je vlastně samotný trošku záhadou, jaká vlastně ta jeho role je, která posílila ta pozice rozhodně s odchodem Františka Myslevečka, ale já nedokážu úplně přesně říct, jako, jak moc silná jeho pozice v té hierarchii a co vlastně on má, jako, za co on nese zodpovědnost v tom klubu. V zákulisí, jak právě Honza naznačil, se nese ta zpráva, že Zdeněk Psotka by výhledově chtěl nějak převzít křeslo hlavního trenéra v Plzni. Myslíš si to taky, že má tady tu ambici? Já bych se ještě vrátil k tomu odchodu pana Myslivečka. Údajně to bylo tak, že pan Mysliveček přišel v pátek po zápase na hodnotící poradu po vyřazení vlastně z Evropské ligy, což je pro Plzeň obrovská rána. Zatímco třeba Sparta je na to zvyklá, nebo přijde mi, že je na to zvyklá, všichni to tak nějak berou jako kolory, to jako, že je to vlastně v pohodě, tak pro Plzeň je to skutečně jak po sportovní stránce, po společenské stránce, tak i po ekonomické obrovská rána, čili samozřejmě velký průšvih. Chtěli to nějakým způsobem hodnotit a František Mysliveček měl pronést, potom je tady Psotka zůstane u Ačka, protože on to bere prostě tak, že Psotka jako sportovní ředitel prostě vlastně tomu Ačku jakoby po trenérovi nejblíž, nebo jako zodpovídá za to. No a Adolf Šádek řekl, že jo, že není důvod, aby u Ačka jakoby v té pozici nezůstal, tak na to František Mysliveček měl říct, tak to tady nebudu já, tak a na tomu Adolf Šádek řekl, tak jo, tak tě poprosím, aby si opustil místnost. To celé to trvalo skutečně prý minutu, jako, a ukazuje to jenom na to, že za A ty vztahy tam jsou takový už trošku unavenější, za B Adolf Šádek skutečně nemá vůbec žádný sentiment a vlastně během 10 vteřin se lusknutím prstů zbaví člověka, s kterým to táhnul 11 let a byl vlastně jako jeho nejbližší spolupracovník během těch 11 let. Překvapilo tě to tohleto? Samozřejmě překvapilo, protože když to člověk sleduje zvenku, tak František Mysliveček byl extrémně důležitá figura. Viděli jste ho na soustředění Plzně při každém zápase Plzně, viděli jste ho, i když jste šli na jiný zápas. Jo. Prostě v Plzni to, ten fotbal dělá hrozně malá skupinka lidí, čili když zní jeden člověk, který je na té skupince vlastně od začátku 11 let vypadne, tak je to překvapení. Potom, když začnete zjišťovat nějaké informace, jako co k tomu předcházelo, tak už to zase tak velký překvapení není. A pokud bych se měl vrátit k tomu Zdeňkovi Psotkovi, tak samozřejmě on má určitě ambice trénovat. Vsadil vlastně teďka Adolf Šádek na schopnějšího muže? Jako když si měl vybrat z té dvojice? To se teprve uvidí, no, jako Zdeněk Psotka určitě, on tam původně přišel před 3 lety jako manažer mládeže s úkolem zvednout tu mládež, což mezi námi teda nebylo upřímně moc složité, protože v té době ta úroveň mládeže Plzně nebyla vysoká. Zvlášť vzhledem k možnostem, co klub jako Viktoria Plzeň má. Jo, má úžasnou spádovou oblast. Vemte si, že to je vlastně jediný tým v kraji, který hraje první ligu. Nemusíme se bavit o diplomatické síle Plzně a tak dále a tak dále. Čili vlastně to pravděpodobně, že budete stahovat z poměrně velké oblasti ty nejlepší hráči a tím pádem ta mládež půjde nahoru, je obrovská. Zdeněk Psotka tady ten potenciál dokázal využít, skutečně dokázal mládež Plzně pozvednout asi tam, kam patří. Neříkám, že mezi úplně top špičku, myslím si, že Sparta a Slávě pořád mají jako, nebo Olomouc, že mají prostě nějaký náskok, ale jako už nejsou za otloukánky, zvláště do rosteneckých kategoriích. A tím ta jeho pozice nějakým způsobem posílila. Určitě on je extrémně ambiciozní člověk. A všichni v Plzni z něj cítí, že bych radši trénoval, než dělal jakoby v kanceláři jako manažer. Ale myslím si, že ta varianta, že by byť
na krátkou dobu se týmu ujal, asi definitivně padla. Teď se přesuneme ještě k našemu poslednímu bloku našeho dnešního e-sport podcastu. Sparta před reprezentační přestávkou odehrála další bláznivý zápas, ale po páté v posledních 6 soutěžních zápasech nevyhrála, když s Olomoucí jenom remizovala 3-3. Seriál spartianských defensivních chyb dostal další pokračování. Tentokrát se o velký kiks postaral Lukáš Štětina, ale ani další inkasované góly si obrana Letenských za rámeček nedá. Trenér Václav Vílek opakovaně mluví o individuálních chybách, Honzo, ale není už to taky o systémových přešlapech? Myslíš systémových z pohledu bránění celého mužstva nebo o personálním rozhodování trenéra Jilka? Tak to spolu asi nějak souvisí. Já bych to rozdělil. Pokud jde o bránění Sparty, tak Sparta rozhodně nemá jistou obranu. To je úplně jasný, to vidíme všichni. Dělá obrovský chyby, školácký chyby. To, co včera předvedl Lukáš Štětina, to by neudělal hráč na úrovni mladšího dorostu, možná mladší žáků. To prostě je katastrofa. Na druhou stranu, Sparta se nedostává většinou v těch zápasech extra pod nějaký tlak. O to je to jakoby pro ní větší problém, že i navzdory tomu inkasuje tolik branek. Trenér samozřejmě může těžko ovlivnit. To, co se stalo třeba včera konkrétně Lukáš Štětina nebo v předchozím utkání Uroš Radakovič v Liberci, to trenér těžko může ovlivnit, to neovlivní. Co trenér může ovlivnit, je to, jestli ten hráč na tom hřiště nebo není. Takže a tady z toho pohledu za mě jde jednoznačně jako odpovědnost za trenérem Jilkem, protože Lukáš Štětina vůbec na tom hřiště neměl být včera. A kdo to měl být? Kdokoliv, kdo není zatížený tím, co se dělo v úvodu tady té sezóny a třeba i v té minulé sezóně. Prostě ať už Roša Radakovič nebo Lukáš Štětina už do té nové sezóny vlastně pod trenérem Jilkem šli s nějakou jako škraupem nebo s nějakou aurou někoho, kdo se neprosadil, protože úplně stejný téma stopeři byly v případě Sparty i minulou sezonu. Hlavně na jaře, kdy se to třeba tolik netočilo, protože těch hráčů nebylo tolik, ale ty stopeři měli obrovský problémy, dělali obrovské chyby. Teď jsou ty chyby možná ještě výraznější, co se týče nějakých individuálních jako přešlapů, ale Sparta s těma stoperama má dlouhodobě problémy. A v tu chvíli, kdy jak Štětina, tak Radakovič opakovaně chybujou, tak z mého pohledu trenér tam prostě nemůže dát. Dá tam někoho, kdo není prostě zatížený. A kdo tam je takový nezatížený? Krejčí Manžek. Zrovna pro včerejší utkání Ladislav Krejčí nebo Gerdes Manžek. Klidně na stopera k Davidu Hanskovi mohli jít. Ostatně, když šel Ladislav Krejčí do druhého poločasu na stopera, tak bylo vidět, že on je klidnější na míči. Byl to trošku jiný způsob zápasu. Sparta spíš utočila, ale bylo vidět, že on je jako klidnější a konstruktivnější. Ale minimálně já nedokážu říct, co se třeba Lukáš Štětina odehrával v hlavě, když do toho utkání šel. Co by měla Sparta dělat s tou situací na stoperu podle tebe? Je to fakt jako hodně složitý na řešení, je to už trošku psycho, protože asi se shodneme, že jak Štětina, tak Radakovič nejsou tak špatní hráči, jak jako předvádějí. Čili to vede k tomu, proč hrajou tak špatně, jak hrajou, nebo proč, respektive proč dělají takové chyby, jako dělají. Potom by se asi měla Sparta pídit, jo? Neříct Štětina na to nemá, Radakovič na to nemá, protože taky jednou jim ty stopeři dojdou tady tou metou, protože už i Hansko jakoby se podepsal pod několik gólů, jo? Čili to úplně není ta cesta. Třeba za mě osobně je první problém je ten, že Spartě se prostě jakoby celkově nedaří dlouhodobě, což je a tím pádem na ty stopery Sparty je největší tlak a logicky teda dělají chyby. Nejsou v takové pohodě jako třeba stopeři Slávě, viz David Hovorka, vlastně oba dva trenéři použili vlastně stejný termín, jak pan Trpišovský, tak pan Jílek během několika dnů, že je to o rozhodování. Pan Trpišovský to použil při té golové akci proti Kluži, kdy Hovorka se správně rozhodl rychle tu hru zrychlit a vlastně nahrál na vítězný gól. Pan Jílek podle mě narážel právě na tu hlavičku Lukáše Štětiny, že to rozhodování, on se v tuhle chvíli rozhodl špatně, protože podle mě to byla hrozně těžká pozice, on měl těžký balón, mokrý balón na mokrý čelo prostě a jako to, ta, nechci ho omlouvat, ale ta pozice nebyla tak jednoduchá, jak by se třeba mohlo zdát. A tím se dostávám k druhé věci a to je podle mě osoba Florina Nety jako golmana. Já si myslím, že dlouhodobý problém Sparty je ten, že jí nefunguje organizace obrany jako takové. Tu obranu musí organizovat golman a nemůže ji organizovat golman, který umí jenom rumunsky, který se za 2 roky nenaučil česky, neumí ani anglicky a navíc tam komunikuje se Srbem, se Slovákem. I to složení té stoperské dvojice se neustále mění a tam je hrozně složitý. Jako samozřejmě, že ten gól jde jasně za Lukášem Štětinou a podle mě třeba Nita navíc golmansky měl být v tu chvíli mnohem výš, než byl. A za druhé Jakuba Plška vůbec nedostal pod tlak, on tam stál jako hydrant, jako to tam jako dát mu gól v tuhle chvíli nebylo vůbec složité, takže jako
být Spartou, tak bych hledal širší souvislosti, než jenom tom, že máme dva dřeváky v obraně, který tam neustále točíme a oni furt dělají chyby. Vnímáš taky to, že vlastně ten spartianský problém na stoperu je navázán na tu postavu v bráně a proč vlastně třeba trenér Jílek nedává prostor i svému druhému gólmanovi? Protože Forenc je lepší gólman. Já jako vím, co chce Kuba říct. Já bych úplně gólmanovi nevyčítal, že nezabránil gól, že nejběží útočník úplně sám, pomalu od půlky hřiště. To si myslím, jako, že... Ne, tak vůbec mu to nestížil. Z mýho pohledu mu to vůbec nestížil, jako nedostal vůbec potlak. Já si myslím, že jako reagovat na tu situaci, souhlasím, že Lukáš na to měl těžký, na druhou stranu to měl řešit úplně jinak. Zvlášť v jeho situaci, kdy on prostě nemůže mít sebevědomí, pokud ho má a předvede tady to, tak je něco špatně. Obecně bránění Sparty, které souvisí s gólem, samozřejmě, na druhou stranu zase, můžeme si říct, kolik Luvize Sparta dostala gólů ve chvíli, kdyby jí prostě soupeř přehrál pěknou individuální akcí nebo z nějakého tlaku. Sparta 95% gólů dostává po individuálních chybách. Se Slováckem oba dva, v Budějovicích nejprve chyba Kosty, potom penalta. V Liberci jsme to viděli všichni, je to týden starý utkání. V Boleslavi Lukáš Četina zase. Takže Sparta nedostává moc gólů, že by jí soupeř zatlačil nebo jí přehrál nějakou pěknou kombinační akcí nebo nějakou svojí kvalitou. Sparta prostě se do těch problémů dostává sama těma individuálníma chybama a samozřejmě, že to nemůžeme shodit jenom na jednoho nebo na dva hráče. Je to o celý obraně. Slávě má obrovskou výhodu v tom, že má Tomáše Součka, který těm stoperům strašně pomáhá. Tady to ve Spartě takovýhle typ hráče není, ale zase prostě pojďme si to říct upřímně, koukáme se na výkony těch hráčů a ty chyby jsou prostě obrovský a to se jako zase nedá omluvit. Z mého pohledu se to omluvit nedá, se tak se nedá pak omluvit takové personální rozhodování trenéra Jílka, který tam ty hráče opakovaně do toho utkání jako staví. To je pro mě zvláštní, zvlášť, když po utkání s Olomoucí trenér řekne, že neměl absolutně žádný důvod nevěřit Štětinovi. Ještě to zdůraznil dvakrát, tak já bych těch důvodů našel několik z posledních x zápasů. No. To je zvláštní z mého pohledu. Teď se spekuluje o tom, že by Sparta dokonce mohla pustit až 3 stopery, především tedy na hostování. Lukáš Štětina o tom se spekuluje v souvislosti s Teplicemi. I proto mě vlastně překvapilo, že teď se postavil na stopera. Uroš Radakovič, tam se mluví o Českých Budějovicích a Semichka, tam se zase mluví o Maccabi Haifa. Kubo, myslíš si, že se dočkáme odchodu všech 3 stoperů? To nepředpokládám. Minimálně Lukáš Štětina si myslím, že zůstane i z praktických důvodů. Sparta nemůže prostě uvolnit 3 pravonohé stopery, pokud by minimálně jednoho nového nepřivedla. Má na to týden, tak jako uvidíme, třeba je možný, že to bude taky neřešit. Já tomu rozumím v tom smyslu, že prostě Sparta, jak tady Honza o tom mluvil, si to vyhodnotila po zápase v Liberci, takže vlastně tady má 3 stopery, kteří dlouhodobě nenaplňují její očekávání a rozhodla se do toho říznout. I to Honza vlastně naznačoval, nebo mluvil o tom podle mě, pokud teda už to vyhodnotila, tak měla vyhodnotit skutečně už v létě, protože ztratila zase jenom 2 měsíce, ztratila díky tomu spoustu bodů v tabulce a to je jakoby chyba, jednoznačná chyba sportovního vedení. Ale jako uvolnit všechny 3 stopery najednou a nepřijít z náhradu, to by jim přišlo hodně zvláštní. Myslíš si, že by ta náhrada nějaká mohla přijít? Nemyslím, že bychom se mohli dočkat. Ne. Skoro bych vyloučil, že Sparta ještě bude přivádět stopera, ono už by to taky teda mimochodem vypadalo dost podivně s ohledem na to, že sezona vlastně rozběhla. Ona se situace na bojišti se mění každým dnem. V tuhle chvíli si myslím, že odejde pouze jeden stoper a to Radakovič. Štětina pravděpodobně zůstane a Semichka to vypadá, že asi taky. Takže o toho Semichka vlastně nemá třeba takový zájem Maccabi Haifa? Byly tam nějaké jednání, ale je tam bylo těžké srovnat především s agentama, kají vůbec na nějaké jako spolupráci a na způsobu, jak to vyřešit. Pokud jde o Lukáše Štětinu, kdyby bylo na sportovní vedení Sparty, tak by Lukáš Štětina šel hostovat. Vypadá to ale, že trenér Jílek ho chce mít v kádru z nějakého důvodu, nedokážu říct, a že mu to bude umožněno co by trenérovi. Tak ale u Semiaka i třeba podle mě hraje ekonomický faktor jako důležitou roli, jo, protože on ví, že mu v létě končí smlouva, teďka mu běží dobrá smlouva ve Spartě, tak když vydrží ještě 8 měsíců, tak bude volný hráč a bude si moci vybírat mnohem víc nabídek, než jenom třeba z Izraele. On měl nabídku konkrétní z Izraele i dokonce to, co Sparta preferovala, to znamená ne hostování, ale rovnou přestup.
snad to byla dokonce i tříletá smlouva, akorát, že tam byla součástí té dohody bylo, že když teda Maccabi mu nabídne relativně lukrativní podmínky, tak ale se to projeví na provizi pro agenta, což samozřejmě agentovi se nelíbilo, takže v tuhle chvíli to vypadá, že to je u ledu. Samozřejmě ještě pár dní může se stát, že se najde nějaký zájemce o Semiha Kaju, ale nenašel se de facto celý léto, takže těžko předpokládat, že teď zrovna jako by někdo přišel. A jak to vlastně teďka vypadá s Manžekem? S Manžekem to vypadá tak, že hráč na Sparty. A pravděpodobně zůstane po zbytek sezony. Trenér Rílek ve dvou utkáních, když on byl k dispozici, tak ho postavil. On vyloženě nepropadl, byť zrovna včera bych teda k němu měl jako velký výhrady, hlavně od 60. minuty. Na mě přišlo, že bylo znát, že on jako už nemůže, že jako... Měl tam vlastně ještě velkou individuální chybu, kdy v rozehrávce... Byla to chyba vlastně před tím... Dřevno vlastně tam bylo odhrávky. Ano, přesně tak. Manžek je strašně zvláštní hráč. On jako vypadá kolikrát, že se ani nemůže pořádně jako rozběhnout, ale jako s míčem si rozumí, pozičně relativně fajn. Já z mého pohledu měl mít teda mnohem jako lepší fyzickou připravenost, že opravdu on vypadá, že vydrží 60 minut a přesně, jak jsme se o tom bavili, už myslím po předchozím podcastu, s Ostravou, která nebyla skoro vůbec nebezpečná, se to tak nestratilo, tak to ještě bylo jako v pohodě, ale včera to bylo znát, s Olomoucí to pak druhý poločas bylo nahoru dolů, tak on jako měl velký problémy a nebyl schopný se vracet jako do svých prostorů. A kolikrát se stalo, že Kanga byl jako při návratu níž než Manžek, což jako je umění, aby jako Kanga byl před někým dřív než ten středový hráč, vlastně de facto ta šestka. Ale jako myslím si, že tady Rílek s tím nějakým způsobem počítá a že ve Spartě zůstane. Samozřejmě pak je otázka, co s Ladislavem Krejčím, no, protože pokud by měl Manžek rád pravdě, tak si zavírá vlastně talentovaného hráče. To mě právě zajímá, ještě když se vrátím k té situaci na stoperu, jestli teda je podle tebe tedy na čase, že by Sparta dávala, kde tedy podle tebe ta čtyřka, na kterou by Sparta měla sázet na stoperu? No, určitě bude sázet na dvojici Hansko Liška, pakliže se trenér Rílek někdy rozhodne Davida Lišku jako použít. Jestli se tak někdy stane, protože... Liška teďka teda mohl hrát, nebo... No tak hrál dopoledne za Bčko, čili minimálně je schopen k zápasu nastoupit. Já samozřejmě nevím jeho formu, jeho fyzický stav, ale přijde mi to zvláštní, protože jako nasazovat ho po reprezentační pauze, víme, jak ty týmy jako typu Sparta, Slávě, ty top týmy po reprezentační pauze vypadají, jak neradí tady ty zápasy hrajou, protože samozřejmě většina hráčů jim přijede dva dny před zápasem, udělá jeden trénink a tak, čili navíc ve Zlíně, kde to prostě je pro Spartu historicky extrémně složitý, takže hodit tam Davida Lišku, jako to bude oříšek, no. Ty jsi trochu čekal, že právě Liška by mohl nastoupit ještě teďka v tom zápase před... Já jsem to čekal, vím, že se o tom na Spartě hodně mluvilo. A zase, byla snaha ze strany sportovního vedení trenérovi jako doporučit nebo snažit se s ním prostě pracovat ve stylu, jako pojďme tam toho Davida dát. Tak dobře, tak byl tam dál, on by 70. minutě dodejchal, no tak se vystřídá, tak jako co se stane? Stává se to jiným hráčům, stalo by se to stoperovi. Určitě tak, to dávalo větší smysl. Takhle stejně v poločase trenér sáhl do stoperský dvojice, dal tam Ladislava Krejčího vlastně z lavičky, posunul Hanska doleva, vyndal Hanouska, takže stejně tu změnu nějakou udělal. Mohl mít Davida Lišku 60 minut jeho výkonnosti, mohli si vyhodnotit během repre pauzy, jak na tom je, mohli s ním podle toho pracovat. A David by si prostě obouchal aspoň po nějaký době prostě opravdu jako v soutěžním utkání, protože zápasy za rezervu jsou samozřejmě fajn z kondičního nějakého pohledu, ale z pohledu jako prověření toho obránce to asi není úplně to ideální. On se tak nerozhodl, jde z mého pohledu do obrovského rizika, protože, jak říkal Kuba, Sparta je Zlína, ještě dejme tomu, ale pak má derby a utkání v Plzni. A pokud tam chce jít do toho zápasu, z mého pohledu pro ně ideální stoperskou dvojici v tuhle chvíli, což je Hansko Liška, tak má jako jedno utkání na nějaké jako vyzkoušení si. Je to ideální stoperská dvojice pro trenéra? Jako nebo respektive... To jsem chtěl říct, že i tady ten zápas je pro mě důkazem toho, že prostě pan Jílek se dvou levonohým stoperům jako brání jako čert kříži, jo? Že prostě, že ten moment, kdyby to tak měl postavit tu stoperskou dvojici, oddaluje, co to jde. On to vlastně mohl udělat už v tom, během toho zápasu, kdy tam dal Krejčího na stopera, a zase to udělá tak, že mu tam zůstal Štětina i Krejčí, jo? Že vlastně to odskákal Hanousek a Hansko se čili on vlastně tu variantu neudělal ani teďka, kdy se to úplně jako logicky nabízelo. Tak jsem skutečně hrozně zvědavý, jestli se k tomu odhodlá potom v tom těžkém trojboji, který Spartu čeká po reprepauze. On pokud se k tomu dřív nebo později neodhodlá a bude furt pět na pravonohým stoperovi, což v případě Sparty to je Radakovič nebo Štětina, tak si myslím, že to... Eventuálně Manžek. Eventuálně Manžek, tak to pro něj bude mít ve výsledku jako nějakým třeba hledisku jako velice špatný konsekvence. Prostě nepůsobí to dobře a jeho pozice logicky nemůže
být tak silná, pokud on dělá rozhodnutí, které jsou zjevně, nebo třeba z pohledu vedení Sparty, jsou zjevně jako nesprávný, nebo ne úplně ty ideální, protože ve Spartě je spousta lidí, co si dovede představit, že David Liška bude hrát jako pravýho stopera, jako hlubák. Má teďka teda podle tebe to, co nakousl Honza, smysl dávat větší prostor třeba i Krejčímu nebo Manžekovi na stoperské dvojici, než Štětinovi, Radakovičovi, Kostovi a tím dalším? Já bych to rozdělil, třeba podle mě Uroš Radakovič, a bude to znít třeba divně, jo, ale jako Uroš Radakovič už byl namotaný u tolika gólů ve Spartě, že skutečně podle mě není důvod mu dávat znova šanci. Já Lukáše Štětinu vidím jako stopera hodně vejš. A jako myslím si, že minimálně by měl v kádru zůstat. Jako v tuhle chvíli, jak říká Honza, zase udělal jako šílenou minelu. Zkusil bych tam třeba to Manžek. Vlastně Manžek je vlastně v tuhle chvíli jediná varianta, že jo? Jako pravonohý stoper, pokud teda nezkusíme se mi Hakaju vrátit do hry, jako jo? Což podle mě by bylo taky úplně relevantní. Ten vlastně dostal šanci podle mě akorát v první zápase proti Slovácku, jo? Nevím, pokud by měl zůstat v kádru, tak bych začal u Kai, jako jo? Protože mě to přijde jakoby nejjednodušší varianta. Situace ve Spartě teď v některých ohledech připomíná to, co se dělo ve Slávii po příchodu Jindřicha Trpišovského. Spousta zranění, chyby obránců, občas bláznivé zápasy, točení stoperské dvojice. Honzo, jak moc se mezi oběma případy dá vytyčit teda nějaká paralela? Podle mě skoro vůbec, podle mě jsou ty situace diametrálně odlišný. Jednak Jindřich Trpišovský, byť ten jeho začátek ve Slávii nebyl jednoduchý, tak určitě neměl takovou hebelanci, jako má trenér Jílek vlastně po osmi kolech, nebo jestli si to dobře pamatuju, tak určitě nebylo tam tolik ztrát. On prohrál první utkání v Jihlavě, ale jinak Slávě si myslím, že bodově na tom byla dobře. A rozdíl byl v tom, že vlastně Jindřich Trpišovský přišel do týmu, který byl nějakým způsobem postavený. Vlastně byl to čerstvý mistr, byť ten podzim neměl ideální i díky tomu, že Plzeň jako byla fantastická na podzim. Ale on měl ten tým nějakým způsobem minimálně ty základy postavené a víceméně pracoval s něčím, co nějakým způsobem funguje. Trenér Jílek převzal vlastně sice třetí tým ligy, ale vysoce jako nefunkční a bylo tam spoustu změn, který on jako udělal, pro který se nějakým způsobem rozhodli. A z mého pohledu i velký rozdíl, pokud trenér přichází jako v zimě, tak má vlastně jaro na to, aby ten tým poznal a do léta už jakoby jde s jasnou představou, co chce dělat. Já si dovedu představit, že trenér Jílek kdyby tým převzal, řekněme, v březnu, že by v létě některé situace řešil úplně jinak, než řeší teď. Třeba konkrétně, abych řekl, tak si myslím, že kdyby tým převzal březnu, tak teď už se vůbec nemajíme o Štětinovi a Radakovičovi, ale ty hráči tam prostě nejsou v tom týmu. Jo, já to si myslím, je, že, on to, jasný, že on to špatně, že on to špatně načet, samozřejmě vycházel z toho, že Uroš Radakovič je z nás Olomouce, pro Lukáše Štětinu má dlouhodobě slabost, vlastně já se tím netal i v rozhovorech, ale myslím si, že jako úplně nepřečet tu situaci, že ty hráči byť fotbalově kvalitní jsou, už za sebou mají tak historii. Prostě bohužel ta historie je taková a ten tlak na ně ve Spartě takový, že oni prostě to nezvládají a to on by třeba během jara zjistil a pak by reagoval jinak. No. Trenér Trpišovský ve Slávii v prvních 10 zápasech ligových udělal 18 bodů, což není nějaká oslněvá bilance. Trenér Rílek může udělat 17, pokud vyhraje ve Zlíně a porazí Slávii v derby, čili jako ten rozdíl není zase až tak velký. Ale rozdíl vidím v tom, že za prvý v tom naplňování ambic. Trenér Trpišovský přišel do Slávie s úkolem udržet druhý místo, což i vzhledem k tomu, že ten začátek nebyl nějak oslněvý z jeho strany, tak to druhé místo nebylo nikdy reálně v ohrožení. Spíš to ještě chvílema vypadalo, že by se mohla dotáhnout Slávia i na tu vedoucí Plzeň. Když to, pokud je Sparta po 8 kolech 7, tak je vidět, že nemusíme tvrdit, že musí hrát nutně o titul, ale rozhodně 7. místo neodpovídá ambicím s tím, čím tam pan Jílek na Letnou přicházel. A druhá věc je v losu. Slávia měla relativně těžký los na tom začátku, hrála třeba derby na Spartě, nebo tak, kdežto Sparta měla těch prvních 8 kol úplně úžasný los. Vlastně to těžší teprve čeká, pokud z letího losu vytěží 11 bodů z 8 zápasů, tak je to hodně špatný. Sparta už každopádně odehrála 10 soutěžních zápasů, má za sebou taky ten první blok utkání v nové sezóně do reprezentační pauzy. Tak jak zatím hodnotíš tedy celkově působení Václava Jílka na lavičce Letenských? Když to budeme brát čistě podle výsledků, tak samozřejmě je velice neúspěšný. To se jako nemá smysl nic nahávat, tak tabulku všichni víme, jak na tom Sparta je, takže velice neúspěšný. A výsledky jsou v součtu potom to hlavní samozřejmě. Směrem dopředu Sparta nevypadá, že by měla nějaký výraznější problémy. Ona vlastně společně se Sláví má i vlastně nejproduktivnější tým ligy, tuším, že oba dali 16 branek. Přitom útočníci Sparty, ať už Tetech nebo Kozák, mají rozhodně k ideální formě jako daleko. A Sparta de facto v každém zápase má těch šancí jako spoustu.
Včera sice dala 3 góly, na což by měla vyhrát jednoznačně. Taky trenér o tom jako mluvil, že pro něj je větší problém ty 3 inkasovaný než. Navíc ještě ale, vlastně 3krát trefila Sparta, 3krát trefila tyč, Kanga tam byl sám, měl vlastně špatný první dotek, kdy vlastně zazděl 100% šanci. Následně Adam Hložek vlastně z metru překopil bránu, což je až jako nepochopitelný. Takže Sparta směrem dopředu vypadá z mého pohledu výrazně líp než to byla na jaře. Jako nemá problém s tím dávat góly, nemá problém si vytvářet šance. Potíž samozřejmě je ta defenziva a tam to jde z mého pohledu jako jednoznačně za trenérem, že prostě to nefunguje. A hlavně tam u mě jako zvláštní to tého rozhodovací politika. Ono se o něm říká, že má svoji hlavu. A že prostě bylo to třeba vidět i v případě vlastně nenasazení Kangy do zápasu s Baníkem Ostrava. Mám občas jenom trošku pocit, že on jako chce jít hlavou proti zdi a to se nevždy jako povede prorazit. No. Takže je otázka, jak on na to zreaguje během reprepauze, jak on si to jako vyhodnotí. Já si myslím, že on do toho týmu přináší částečně to, co se od něj jako čekalo. Že Sparta jako směrem dopředu hraje jako rychlejš, je mnohem jako nebezpečnější, ale v situaci, kdy nefunguje ta obrana, tak jako vlastně je to úplně irrelevantní, protože se podíváme na počet bodů a těch má Sparta málo. Takže určitě ten rýlek jako musí výrazně přidat. Počítala třeba Sparta tak trochu s tím, že ten začátek může být podobně kostrbatý a patří tohleto všechno do určité doby hájení Václava Jílka podle toho? Jo, tak mě teda zarazilo, když pan Jílek na své první tiskové konferenci vlastně řekl, slíbil, že ta doba, ta letní přestávka, kdy byla 4 nebo 5 týdnů, že je dostatečná doba pro to, aby ten tým přetvořil k obrazu svému. Jako, mně se to líbilo, jako bylo to hrozně odvážné prohlášení, ale zároveň úplně nereální, protože jako každý, kdo se ve fotbale trošku pohybuje, tak ví, že minimálně 3 měsíce ten trenér potřebuje, jako aby ten tým za A trošku poznal, za B se trošku postavil, aby si to všechno trošku sedlo. A to navíc ještě musí tomu odpovídat ty výsledky, aby byl klid v kabině, klid v klubu a tak, což bohužel pro Spartu Sparta samozřejmě jakoby neměla, protože úplně jí to výsledkově nevyšlo, ten start do sezóny. No. Ale jak říkám, vidím tam dvě světýlka na konci tunelu. Za prvý skutečně směrem dopředu Sparta vypadá hrozně zajímavě. Možná nejzajímavější za poslední dobu? No, tak určitě. Možná je nejzajímavější jakoby v celé lize, jako jo, to, nebo ve srovnání se Sláví, jako, nebo jediná tý Slávy je schopná jako v tomhle aspektu hry nějakým způsobem konkurovat. A druhá věc je to složení jakoby tý základní jedenáctky. V Liberci měla snad věkový průměr kolem 24 let, což je mnohem jakoby lepší než jak Plzeň, tak Slávia vlastně a dostává se jí tam víc mladých hráčů, víc pracovitých hráčů, víc i třeba českých hráčů, což je prostě, ať si budeme říkat cokoliv, tak je to prostě pro to klima v tom ústvu a v té kabině furt hrozně důležitý. Promiň, že ti do toho skáče. Je to vlastně jakoby daleko pozitivnější zpráva pro Spartu, že jí teď funguje tak dobře ofenziva, protože na té defenzivě se dá možná jednodušeji zapracovat. No tak, jako zase bych se tím neutěšoval. Jo. Já si myslím, že jako vlastně každý tým se staví odzadu a ta defenziva, vlastně každý trenér vždycky by měl nejdřív řešit defenzivní stránku. Jo. Jako to je, jako, a tak třeba Jürgen Klopp taky řešil defenzivní stránku až v posledních letech. No dobře, ale on to řeší vlastně tím svým ofenzivním stylem, on zároveň řeší defenzivní stránku, jo, protože Liverpool napadá tak vysoko a tak, že vlastně těch obraných situací už by nemělo docházet tolik jako u příkladu jiných týmů, ale a navíc Jürgen Klopp si může koupit nejlepšího golmana na světě a nejlepšího stopera na světě, což prostě Sparta nemůže, takže Sparta to musí řešit trošku jinak systémově a určitě, kdybych ten tým stavěl, tak by ho stavěl nejdřív odzadu a ne jako odpředu před, jako kdybyste první postavili střechu a ne základy. No. Sparta samozřejmě, je to špatně, protože Sparta nemůže mít 2 zápasy de facto ve 3 týdnech, kdy dá 3 góly, ale udělá z těch zápasů jako 1 bod. To prostě nejde, ať už Mladý Boleslavy nebo doma s Olomoucí. Být samozřejmě, že s Olomoucí mohla vést 5-2, 6-2, 7-2, tak to prostě nejde. A Sparta určitě není teď v situaci, že by byla schopná to utáhnout pouze ofenzivou. A byť je předpoklad, že ona ty góly dávat bude a že jich bude asi dávat hodně, tak prostě ta obrana se musí zpevnit a tam jako přesto nejde vlak a vlastně je úplně jedno, jestli tam bude hrát Franta nebo Pepa, to si myslím, že o výsledku nikoho nezajímá, ale musí to začít fungovat a to je... Čekalo tedy vedení takovýto kostrbatější začátek? Já si myslím, že
vedení čekalo kostrbatý začátek, co se týče způsobu hry, což se nějakým způsobem naplňuje, protože jsou třeba i velký rozdíly mezi zápasama Sparty vlastně doma a venku, jako obrovský. Byť i venku Sparta dokáže si vytvářet šance poměrně dost, tak až na výjimku s Marcem Mladým Boleslavy není tak produktivní a nemá to utkání tak pod kontrolou jako doma, kde doma sice dělá strašné chyby v defenzivě, ale furt člověk z toho utkání má pocit, že vlastně Sparta ho drží v rukou. Byť včera třeba ty body ztratila. Ale co si myslím, že určitě jako nečekali, že ten kostrbatej začátek a způsob hry vlastně povede k takové velký bodový ztrátě. Já si myslím, že oni byli připravený, že nějaký bodový ztráty budou, ale jako Bož to tady říkal, ten los nebyl těžký a ty ztráty jsou jako obrovský. Myslím si, že po repre-pauze ty tři zápasy, které Spartu čekají, tak jako o mnohem napoví. Budou rozhodující o budoucnosti trenéra Jilka? Určitě ne, rozhodně ne, nebo z mého pohledu určitě ne, trenér Jilk má pozici velice silnou, na tom se nějak v zásadě extra nic nemění. Ale samozřejmě, pokud on by neuspěl ve Zlíně, neuspěl v derby a neuspěl v Plzni, udělal z těch tří zápasů, řekněme, bod, tak v tu chvíli je jedna věc, jak se k tomu postaví vedení Sparty, ale nesmí třeba plnout ani fanoušky. Jejíž trpělivost není bezmezná a Zdeněk Šťastný třeba by mohl jako povídat o tom, jak se pracuje v klubu a jaký vliv můžou mít fanoušci na celou situaci kolem Sparty, když jsou s někým nespokojený, takže to se může velice záhy změnit, ale zatím si myslím, že jako pozice trenéra Jilka je pevná a vlastně Sparta, kdyby ho i třeba po těch třech zápasech nevydařených odvolala, tak by vlastně navenek ukázal, že se jako v ničem moc nepoučal, že se pořád jako točí v kruhu, nebylo by to řešení. Na druhou stranu nemůže se za tady to schovávat jako věčně, prostě trenér Jilek už tam bude skoro 3 měsíce v tom klubu, tak je potřeba, aby to bylo znát i trošku jinak, než že Sparta je zajímavá dopředu a dává góly. No. Dobrá, tak to byl 10. eSport podcast. Já moc krát děkuju Honzovi a Kubovi za zajímavé informace a pozoruhodné názory. Vy si můžete celý díl audiodiskuze eSport podcastu pustit samozřejmě v podcastových aplikacích, včetně iTunes, Spotify nebo YouRadio. Najdete nás taky na eSport.cz/podcasty nebo na našem novém YouTubeovém kanálu Deníku Sport. Mějte se moc pěkně. 2-2 to bylo, ne 2-1. 2-1. Ten gol byl z offsideu, 2-1. Já se nebavím o tom, že to byl fotbal nahoru a dolů. Proč mi dáváte takové otázky? Gole platí a je to pokutový kov pro Slavii. Rozhodčí si z nás udělal...